Možná ještě bychom mohli k těm dalším termínům, jako energetičtí upíři, vampíři, což je teď hodně populární. Takže já, dobře. Já tyto termíny nemám ráda, a to protože, jak jsme již zde zmínili, vzniká to hlavně z toho, že my nejsme přítomni ve svém těle, myslím tím duchem přítomni, nejsme uzemněni, ukotveni, neříkám, že se to nemůže stát, jo. Všichni jsme to dělali hlavně. Všichni ve svém životě jsme to někdy udělali. Ano, všichni. A jsme byli upíry, myslím, že? Ano. A to taky, to je další věc. Takže může se stát, že tím, že nejsme ve svém vlastním těle, může znamenat dvě věci. Že ten energetický upír, někdo, kdo, s kým já se potkám, si ke mně přijde, sedne a jakoby mě vysaje a já jsem úplně potom hotová, vyřízená, nemám žádnou energii. Ale je to jenom z toho důvodu, že já jsem nebyla ve svém vlastním těle a nějakým svým nevědomým programem, protože jsem ho třeba chtěla zachránit, poléčit, a jsem dovolila tady tomu úniku energie. Tohle se děje celkem běžně. Většinou třeba, i když neumíme říkat ne, ano, těm lidem, většinou, druhým. Přesně tak, nejsme ve své síle. Nectíme ty hranice. Nectíme svoje vlastní hranice, nemáme sebeúctu, sebelásku, všechno to vlastně tam se potom prolíná. Ale také se může stát to, protože my nejsme stále ve svém těle, takže máme tady někde nějakou díru, vlastně, protože ta empatická, ta citlivost je vlastně od pupku dolů, by se dalo říct, jako je to záležitost těch nižších čaker, nebo takhle vlastně je to spodní část těla. Spodní část těla. Tak tím pádem já se tam třeba potřebuji nějakým způsobem dosytit, dochapadlit, to je moje oblíbené slovo, v tento moment, takže se tam dodám energii, takže se potom cítím, jo, jako je to super, bylo to úžasný, a ten druhý člověk je vyčerpaný. Mm-hmm. Takže takhle se děje ta energetická výměna. Pokud... Takže nejsou žádný upíry, to je dobrovolné odovzdaně. Přesně tak. Energie. Vlastně je to v oboje, že jo, je to ten člověk, ano, ten člověk má nějakou prázdnotu v sobě, kterou se snaží zaplnit díky druhému. Ale vlastně těch 50% druhých je vlastně to, že mu to dovolíme. Že jsme byli ve svém středu, kdyby jsme byli vyspalí, prostě úplně praktické věci, vyspalí, vyživený, prostě pohyb, prostě zdravě bychom žili, máme ten zdravý životní styl, to je úplně prostě obyčejná věc. Prostě jsem, cítím se dobře a samozřejmě jako pracuju na svých vzorcích a tak dále. A tohle všechno mi umožní, abych byla ve svém středu, věděla, kdo jsem, co cítím, nestyděla se za své emoce, tak ani takový člověk jako nemůže ke mně ani vůbec jakoby dosáhnout, protože ty moje hranice jsou jasný. Já vím, kde končím, kde začínám, co si kdo může dovolit, říkám ne, říkám svoje pocity, nečiní mi problém odmítat někoho, kdo na mě půl hodiny něco povídá a prostě řeší si tam nějaké své věci. Takže je to všechno o tom, že my máme tu moc opravdu do velké míry držet si vlastní hranice, nedovolit žádným takovýmhle energetickým upírům, narcisti, to je další takový pojem, narcistický člověk, který je sebestředný a prostě je ten špatný. Každý jsme byli narcistický, protože každý prostě v sobě máme někdy nějaké zranění nebo chvíli, kdy prostě nemáme energii a trápíme se a prostě máme ty nedostatky samozřejmě z toho dětství a tak dále, ty zranění. Takže známe všichni, ať už si to přiznáme nebo ne, obě polohy. Prostě chapadlíme se navzájem a teď jde o to opravdu jako rozpoznat to. Rozpoznat to, prostě vědět o tom a co nejvíc být sám v sobě. My pak bychom předvedli něco, nějaké cvičení, které by jsme mohli, jak s tím vlastně trošičku pracovat. Mně ještě k tomuto přišlo, že třeba z lidí, kteří začnou s tím pracovat, začnou si vnímat třeba tu citlivost, empatii vysokou a tak, tak ono to potom může zase zvázat k takému tomu ezoegu, kde si člověk pově, že aha, třeba toto nie je moje, to jsem tu nacítil od někdy, a že vlastně
s tým, ako prichádza o tú možnosť treba s tým niečo urobiť. Mm-hmm. A pretože mi príde, že ako náhle cítim niečo, čo nie je moje, aspoň teda u seba to tak vnímam, tak to vždycky moje z časti je, pretože keby ja som túto oblasť mala vyriešenú, a tak ani to vlastne to so mnou nepohne, že by som ako vedela, aha, mám to, šlo by to preč, nesadlo by to kvôli do mňa, že? Presne tak, strašne dôležitý, no, ďakujem za to doplnení. Že tam nejsou ty háčky, na ktoré ja sa chytám, takže proto je to tá otázka za milion dolarů, že co je moje a co ne. Ale právě tou prací, jak říká Linda, na sobě, nebo tím, že je někdo dobře uzemněný, energeticky vyrovnaný, vyspalý, najezený a zároveň v tom propojení, v tom nadhledu, protože bez toho nadhledu tohle ani neuvidíme, nepoznáme, tak jsme schopni rozlišit, je to není moje, ale vzala jsem si to, protože. Protože tady, aha, ještě tady hraju oběť. Nebo aha, takže jsem vztekla a ten vztek mi přišel tady s tou předchozí situací. Takže to je pohled sebezkoumání. Já jsem se s tímto také setkala, s takovýmto přístupem toho ezoega, že někdo říkal, je, já jsem tady přijala strašně moc emocí negativních od svých rodičů. No ale proč? Protože, jak říká Linda, jsou tam ty vzorce a také jako v ten moment, kdy si začneme uvědomovat svou vnitřní sílu, tak totiž vnímáme i svou vlastní odpovědnost a vnitřní pravdu. A v ten moment jsme schopni si i přiznat to, že jo, aha, to není moje. Jo, ale je, a zároveň jsou tam ty háčky. Protože já nevím, jak Lindě tobě to přijde, ale když já vnímám ty cizí emoce, tak oni jako kdyby odejdou přede mnou. Jo, jako oni nevejdou ani do toho mého energetického pole a nikdy. A jako pozoruju, že jo, aha, už to sem leze, aha, a proč asi? Tak já jsem asi byla před chvílí naštvaná. Jo, jo, tak já radši to pošlu v tom světle pryč a pak si zpracuju to svoje. Jo. A vy jste ještě vzpomínali na začátku taky termín ty precitlivělí muži a já bych se možno k tomu chcela dodať takú vlastnú skúsenosť, lebo môj muž, a vôbec celkovo, že u mužov je to také téma, že niekto nechce byť citlivý, že to také niečo, čo tá spoločnosť nepripúšťa, alebo chlap musí proste nejak vypadať. No a u mňa vlastne spätne, keď som sa začala zaujímať o túto tému, tak spätne som vlastne vyhodnotila, že vlastne ten môj muž cíti toho oveľa viac, než som si myslela. A to najviac bolo vidieť vtedy, keď som bola tehotná, pretože môj muž mal vlastne tehotenské príznaky. On za mnou vlastne chodil a bral, ja som asi veľa je tehotná. On chodil zvracal, bolo zle, mal také tie návaly toho, jak sa to povie, hypoglykemia, keď proste dojde cukru. Korne a začal mal presne takéto rýchlo vydajte niečo. Takže a mne teda bolo celkom dobré. Takže prílišná empatie. Ale možno, že zachránil. Áno, áno, možno, že zapomali, tak dostávame k tej téme, prečo je to dar. To možno, že tak to môže. Jo. Ano, a ve vztazích zvlášť, tam vždycky bude k něčemu takovému docházet. Proto pozor na to, že a opravdu tam vždycky budeme nějakým způsobem přejímat emoce partnera nebo partnerky a jde jen o to ještě, jak si potom dovolíme s tím pracovat ve vztahu a i třeba dovolovat si tu samotu a odpočinek. A někdy to i vyžaduje potom i třeba, že někdy spíte v jiné místnosti, protože jedině tak si odpočinete. Protože i během té noci možné, že někteří partneři potom se i může střídat nebo mít podobné sny. Hodně právě těch praktických věcí najdete vlastně v tom průvodci pro vysoce citlivé lidi od Judith Orloff. Výborná kniha, velmi praktická, takže tam lze najít, ale mi už taky napadalo, jestli bychom mohli vysvětlit víc jako to uzemnění. Vlastně to je úplně jako klíčová
vlastně klíčový nástroj, když se lidi ptají, tak jako jak to mám udělat vlastně, abych nepřejímal ty emoce. Tak možná já teda řeknu něco k tomu uzemnění. To uzemnění znamená, je to vlastně klíčový nástroj k tomu, aby jsme si byli vědomí z toho svého vlastního středu, toho těch svých vlastních emocí, toho, co cítíme my, co je naše, kdo jsme, včetně jako co umíme, jaký jsou naše talenty, naše slabé, silné stránky. Vlastně celý pojetí toho našeho já, aby jsme pak dokázali vlastně odlišit, aby jsme vlastně znali i naše reakce a emoce, aby jsme to dokázali pak odlišit to, co vlastně jakoby vysílá ten druhý. Takže tím vlastně myslíme to, co Simča dělala na začátku, v tom úvodním naladění. To znamená, v té představě si vlastně představuju, jak zapouštím kořeny klasicky, můžu si představit nějaký obal okolo sebe, propojuju se vlastně směrem dolů, uzemňuju tu energii, protože jsme hodně taky v hlavě právě, takže hodně tu energii stahuju z té hlavy do toho celého těla, abych jako opravdu cítila tu přítomnost, to tělo. To je jedna vlastně možnost. Další možnost je úplně obyčejně jít do přírody, to je asi to nejjednodušší, že jo. Procházky ideálně kolem vody, že voda samozřejmě jako je tam to plynutí, umožňuje nám opravdu jako odevzdávat ty věci. Že tu by som navázala, že být v té přírodě vlastně znamená využívat dary toho, že jsem vysoko citlivá, protože tím, že se ladím na to prostředí, tak se ladím na ty stromy, na tu vodu, na ty zvířata, které v sobě nemají tu zátěž. Přesně, úžasný. Jo, takže to jsou přesně, patří tam ta samota, opravdu si dovolit čas pro sebe, bez jakýkoliv podnětu, není to, že mám čas pro sebe a jdu do fitka, jako zaposilovat to, úplně pro ty vysoce citlivé empatické osoby, to není tak myšleno, je to opravdu, aby ten nervový systém se sklidnil, je potřeba úplně jako stopnout všechny ty podněty vlastně, i třeba jako smyslový, oční a tak dále. Takže já nevím, jestli máte ještě nějaký svoje, a prostě když jdu do přírody, tam se asi nejlíp uvolním. Samozřejmě meditace. Rozhodně si myslím, že v dnešní době bez každodenní práce nějaké, buď všímavost, je tady samozřejmě mindfulness, jakákoliv meditační praxe je už jakoby nutnost, bych řekla v dnešním životě. Protože vlastně pak dochází k takovému sensory overload, se to jmenuje v angličtině, a to je, mi pomožte. Přílišné vnímání. No. Příliš mnoho věmu. Ano, příliš mnoho věmu. A to potom vlastně internet, všechny ty další věci k tomu, takže nesedat se k počítači, když se chceme uzemnit. Já vím, že teďko se díváte, ale to vlastně, to, co jsme dělali předtím, si můžete zkusit udělat potom sami. A ještě bych zmínila třeba jídlo, dobré jídlo uzemňuje dech. Dech je úžasný způsob uzemnění, takže když se nemůžu sednout na zem, já se nejradši uzemňuji na zahradě u nějakého stromu a mám pocit vždycky, že tak 50% z toho všeho, a toho všeho, co mi není zrovna v ten moment prospěšné v mém těle, je odevzdáno automaticky do země, aniž bych o to nějak požádala, takže. Můžem se spýtat ještě na nějaké praktické rady alebo techniky v momentech, kdy třeba idem do prostředí, které je prehltené jako nákupné centrum a tak dále, takže tam asi není čas na meditaci s koreňmi a tak dále, takže něco, co můžem jako většinou se pracuje s tou ochranou bublinou a tak, je to funkčné? Máte to overené? Takže já ty kořeny vypouštím i tam, takže já jdu a teď opravdu si představuji, jak mi tam, teď se na chvilku zastavím a jdu mi tam ty kořeny, protože já někdy, když jsem v nákupním centru, tak taky můžu být už energeticky v nějakém obchodě. A zároveň tam jako jdu, ale energeticky jsem úplně mimo, takže v ten moment stahuju tu energii zpátky k sobě, zapouštím kořeny, to si i vlastně jako představím. A ty bubliny, pokud není uzemnění, tak oni moc nefungují. A fungují tak na 50%, takže je opravdu důležité se a energeticky posílit. A dokonce existují na to dechová cvičení,
kdy posilujeme svůj střed a hrozně z čikungu a tak. V józe jsou specifická dechová cvičení, to bych zde ale nerada předváděla v tento moment. Je to 3x rychle nádech a 3x rychle výdech. A provede to několikrát a vlastně ucítíte, jak vám naroste energie, jo, okolo vás. Takže ty bubliny nejsou funkční vždy, pokud nejsme uzemnění. Takže v letu, když přiběhnu do obchodního centra, tak se tam úplně roztříštím a vůbec nevím, či jsem. To je ta další věta, kterou my říkáme, nevím, či jsem, a to je tohle. Jo, že jsem úplně energeticky roztříštěná všude. Takže může i posloužit to, že si třeba představím nad sebou magnetické slunce a tam, kde všude jsem byla, nebo mám pocit, že jsem, tak to slunce vlastně přitáhne ty situace, ty lidi, a potom já si představím, jak ten sluneční svět, tekuté světlo protéká mě zpátky do těla až do těch kořenů. A opravdu je to chvilička, nebo udělám nádech, výdech, zaměřím pozornost do srdce, zařídím ty věci v obchoďáku a jdu okamžitě pryč. To je vlastně jakákoliv činnost, která nás vrací k tomu, aby jsme vnímali svoje tělo tady a teď. To je vlastně, protože pak jsme v té naší energii vnímáme opravdu jako, že jsme tady. Že jo, vědomím ani nějakou energii, nejsem prostě někde jinde. Přesně, můžu vnímat, že mám těžké boty, nebo že mi bolí nohy. No, ten dech samozřejmě je taky nejrychlejší. Jak se cítím, a pak třeba můžu vyhodnotit, aha, tak tam radši nepůjdu. Mm. Jedu domů. No a mohli bychom povedať viac o tom, teda vlastně na čo je toto dobré, jako chceme tu empatii vůbec, jako si spomenula. Ty dary. Presne tak, ty si spomenula v tej práci, jak to využívať. Je, jo. A sú ešte nejaké iné možnosti, kde sa to dá s tým pracovať? Tak mě napadá, že vůbec jako to propojení s druhým na úrovni opravdu jako srdce je to, co ten náš svět tady potřebuje, takže to je jako obrovský dar, že já vím, co cítím, dokážu se nacítit na tebe, dokážu prostě vnímat, co ty druzí prožívají, proč to prožívají, jaký jsou ty příčiny. Mám samozřejmě ten nadhled a to pochopení. V té mojí práci je to jasný, pokud prostě se mi dějí ty symptomy, nebo vnímám toho klienta, že přichází to téma, tak to je pro mě super informace, protože pak samozřejmě vnímám ty všechny niance okolo a můžu s tím dál pracovat, je to takový jako předradar můj. Samozřejmě máme daleko rozjasněnou tu intuici, že jo? Vnímáme, dokážeme poslouchat jakoby ten náš šestý smysl v těch momentech, kdy já z ničeho nic něco zacítím prostě, nebo opravdu jako já vnímám dost jako sluchově, třeba to je taky jeden kanál, ty intuice, že mi přijde buď nějaká myšlenka nebo nějaký slova, a většinou je to vlastně nějaký jako vzkaz, který absolutně nemá nic společného se strachem nebo s nějakou jako věštění budoucnosti, to vůbec ne, je to taková jako informace, nebo klasicky, že na někoho myslíme, on nám za 5 minut zavolá, to je takový klasický případ, že vlastně stačí už jenom pak myšlenka na toho druhého a vlastně se s ním můžeme spojit a nějakým způsobem s tím pracovat, takže darů je mnoho, mě napadlo, nevím, co vás napadá. Mně ještě tak napadlo, že vím, že v minulosti se používali třeba z tyto dary u některých lidí, které byly, jak si vrala, že to není žádné veštění, ale v podstatě akoby může to být určitá interpretace toho, že já cítím, že se něco bude dělat a můžem třeba se zachovat podle té situace. Takže vlastně být na to připravený, či už je to zmena počasí, musím si dát, že alebo přesně. Podobné maličkosti, až větší věci to může být. Přesně tak, takový to přesně jako já jsem věděla, že tam nemám chodit, nebo já jsem věděla, že dneska to nemám dělat. To jsou přesně ty momenty, kdy se učíme o té naší intuici. Ano, ale já bych chtěla říct jenom, že tu intuici má každý. V současné době, opravdu jak jsme se rozšířili energeticky, tak toto navnímáváme, pokud si to dovolíme všichni. A vlastně i tu citlivost jako takovou, protože intuice je i
věc takové naší sebezáchovy v určitý moment, ale ještě tam třeba někteří lidé mají dar, že nadciťují, navnímávají, co se děje na planetě. Takže je celoplanetární, planetární intuice, která je typická pro empaty. A můžeme to slyšet i od dětí v současné době, protože oni jsou velmi na to, jsou vnímaví tady k tomu. A potom je to na zvířátka, na rostliny. A takže jsou lidé, kteří umí mluvit, vnímají, slyší to, co říkají zvířátka. Mají k tomu ten talent, to je vlastně ta empatie. A potom... Můžu to třeba interpretovat, že... Ano, přesně tak, vlastně. Přesně tak. A všechno se to děje, protože empatie se děje hlavně přes tu spodní část těla. Takže když chodí nějaké ty intuitivní vhledy a když to projde celým tím naším tělem, tak i člověk, který je empatický, protože jedna věc je, že já vidím něco, slyším a můžu to vystřelit na toho druhého člověka a to, toho člověka to absolutně sejme a je to k ničemu, ta zpráva, ta informace. Ale a stejně tak jako pro sebe, jo? Ne, protože to vlastně může to být a já nevím, co s tím. Ale když to projde přes srdce a vlastně až třeba k tomu vnitřnímu dítěti, tak potom teprve najednou já úplně začnu mluvit jinak. A je plno lidí, kteří vidí, opravdu vidí, mají vhledy a říkají to z té hlavy. A je to třeba zraňující pro toho druhého člověka. Někdo by vám řekl, já vidím, že tam máš vztek a tohle a tamto. Ale když to řeknu... Tam nalepené duše. Jo, ano, máš tam nalepené duše. Ale, konec. Ale když řekneme, jo, já cítím, že možná asi nejseš úplně v pohodě, viď? A co pro tebe můžu udělat, protože vlastně ta empatie je i o nabídnutí pomoci, tak vlastně to vyzní úplně jinak, než musíš s tím něco dělat, s tím, že tam máš vztek. Jo, já vidím, že tam se ti to někde v těle úplně jako svírá, tak s tím něco dělej. A možná Lindě chtěla mluvit ještě o vnitřním dítěti. Jo, já bych rovnou si tady, že bychom si zkusili, jak se pracuje vlastně s těmi našimi vzorci a alias teda s vnitřním dítětem, protože to je, jak jsme říkali, velká část toho, abychom v sobě otevřeli ten dar, ty intuice, aby jsme cítili, kdo jsme, aby jsme začali vnímat a uznávat ty naše emoce. Takže pojďme si udělat asi nějaké malé cvičení na to vnitřní dítě. Tak zase jako na začátku poprosím, abyste si sedli ideálně s nohama na zemi, abyste byli spojení se zemí. A úplně stejně jako na začátku se Simčou si můžeme navnímat nějaký energetický světelný krásný obal, který obepíná naše boky od pasu po celý ten prostor našich nohou až úplně dolů. A jakmile se dotkne země, tak zapustí kořeny krásně do... Můžete jít tak hluboko, jakoby v té představě do země, jak potřebujete. A zase každý to bude vnímat jinak. Můžete mít představivost, můžete vidět obrazy, nebo vůbec nevidíte obrazy, jenom vnímáte, že se to nějakým způsobem děje, nebo jenom cítíte, že se to děje, nebo víte, že se to děje, nemusíte nutně to vidět v té představě. Každý vnímá jinak, můžete to i třeba slyšet, jenom že se to nějakým způsobem děje. Takže máme krásný obal od pasu po celé nohy, po celou pánev, nohy až úplně na zem. Jdeme krásně, rozprostřeme ty kořeny úplně hluboko do země, tak jak potřebujete dneska v tomhle okamžiku. Můžeme jít i až úplně do zemského jádra. Já krásně dýchám a
celou tu energii, kde většinou jsme s tou energií v hlavě nebo v té horní polovině těla, tak ji teď krásně tím vědomím přesuneme do toho spodního těla. Rozprostřeme tu naši energii, jsme si vědomi toho našeho těla, vnímáme ho, necháme ho uvolnit. Krásně otevřeme i ten druhý kanál na temeni hlavy, jako kdyby se na temeni hlavy rozvíjela nějaká krásná květina. A přijmeme zase tu energii těch takzvaných nebes, nebo vesmíru, nebo Boha, jak to každý, to toho, co nás přesahuje, každý věříme něčemu jinému, může to být nějaký vyšší já, nebo nějaká životní síla, nebo jenom nějaká radost, nebo život. A představíme si, jak se děje taková světelná sprcha temenem hlavy dolů kolem páteře, jako kdyby ta naše páteř tvořila ten středový kanál a krásně se propojila ta energie nebes s tou zemitou energií, která teď vchází těmi kořeny ze země, zase tím spodním tělem. Obě ty energie si uvědomím, že mám v sobě, cítím svoje tělo. Cítím svůj střed někde okolo pupku, cítím pánev, sedací kosti. A svým dechem si víc a víc uvolňuju každou část svého těla, víc si uvědomuju sama sebe. A představím si, že se ocitnu na nějakém krásném, bezpečném místě. Můžu si ho vymyslet, můžu se odebrat na nějaké místo, které znám, které mám třeba vysněné, kde se cítím opravdu nádherně, příjemně, bezpečně. A tam se posadím. A představím si, že tam do toho prostoru přijde nějaká podpůrná osoba. Nějaký takový náš průvodce, rádce, který tam bude pro nás, který nás bude podporovat, když si třeba nebudeme vědět rady nebo potřebujeme extra podporu, kdo nám tam takzvaně bude držet prostor pro to naše zkoumání, pro tu naši cestu do nitra. Může to být kdokoliv nebo cokoliv, může to být i abstraktní nějaká entita, třeba nějaký anděl, to může být nebo průvodce, čemu opravdu každý věří. Může to být nějaká životní síla, jenom opravdu abstraktně vytvořený průvodce. Může to být i náš nějaký mazlíček domácí, nějaký zvířátko, opravdu jako kdokoliv. No a když tam tak sedíte, uvolněně, dýcháte, máte tam tu svou podpůrnou osobu, a sedíte tam, sedí tam vlastně ta osoba vaše, která je teď a tady před naší obrazovkou, tady, která se účastní tady toho našeho videohovoru jako dospělé já. A poprosíte nyní, aby přišlo nějaké vaše mladší já, nějaké takzvané vnitřní dítě, je to vaše verze, může to být od nula až do teď někdy. A pozvěte si to mladší já, které nějakým způsobem trpělo tou vlastní citlivostí, vnímavostí. Nějaké mladší já, kterému bylo řečeno, že si věci moc bere, ať nepláče, ať se nevsteká, ať neprojevuje svoje emoce, protože to se nedělá, že nemá právo na žádné svoje potřeby, že ať není rozmazlený. Nějaké vaše mladší já, které opravdu si odneslo přesvědčení, třeba, že opravdu být citlivý a cítit vlastní emoce není bezpečný, protože tím ho stihne nějaký trest, nebo bude posláno do kouta, nebo bude samo, nebo prostě rodič se od něj odvrátí, nějakým způsobem ho třeba seřve, jako nezlobí, tady nedělá nějaký teatr. Jsou všechno ty momenty, kdy jsme potlačili ten náš projev, ty naše vlastní pocity, emoce a to, kdo jsme.
Takže požádejte, ať tohoto vaše mladší já teď k vám přijde a dejte mu najevo, že jste naprosto tady pro něj, že ho naprosto chápete, že cítilo to, co cítilo, že si vytvořilo nějaké takové přesvědčení, vznikl tam nějaký blok, že tak, jak jsem, to není v pořádku, nebo tak, jak jsem se zachovala, nebo to, co jsem cítila, není v pořádku. Že možná je něco je s ním v nepořádku, je nějaká jiná nebo jiný, protože se nechová tak, jak většina dětí. Může to být opravdu cokoliv. Na nějaký úrovni jste si zakázali cítit, zakázali jste si vnímat, zakázali jste si ctít tu vaši intuici, dávat na ty vaše impulzy, který vám posílá vaše tělo. A můžete si to mladší já klidně posadit někde vedle sebe nebo ho obejmout, vzít ho na klín, opravdu dopřát pozornost a vzkázat mu, že mu budete naslouchat, že jste tady pro ně, že naprosto uznáváte to, jak se tenkrát cítilo. A možná z toho bylo smutný, možná v sobě má hněv, možná nějakou lítost, sebelítost, strach, že ztratí lásku, když se nebude chovat tak, jak je to společensky přijatelný. A všechno tomu dovolte cítit. Dovolte mu cítit všechno to, co tenkrát nemohlo cítit. A dýchám a pouštím tím svým kanálem, tím svým uzemňovacím kanálem přes ten svůj střed dolů do země všechny ty pocity, které potřebují odejít, které potřebují opravdu osvobodit tady, které nebylo bezpečné cítit tenkrát. A dovolte mu vyjádřit i třeba nějaké slova, která vám chce říct. Nebylo možné tenkrát říct. A ujistěte ho, že tady vždycky odteď pro něj budete. Že kdykoliv se bude cítit, kdykoliv se bude bát, nebo cítit se nějak špatně, nebo kdykoliv prostě bude potřebovat, tak může se s vámi takhle setkat, že mu budete naslouchat a už ho nikdy neopustíte. A dýchám. A zeptejte se, co by tenkrát nejvíc potřebovalo v té situaci, jestli tam máte nějakou konkrétní situaci nebo jenom pocit, nebo co od vás potřebuje teď. A zavnímejte, jestli potřebovalo tenkrát nebo teď jenom pochopení, tohleto přijetí, které jste mu teďka dali. Nebo jestli potřeboval komunikaci, komunikovat s někým, někomu se svěřit. Potřebovalo lásku, potřebovalo ujištění, bezpečí. A vnímejte tu jeho potřebu, tu hlubší potřebu, kterou, kdyby se mu dostalo, kdyby ho někdo takhle zdravě provedl s těmi pocity, a vysvětlil mu to, co se dělo, co se děje v jeho těle nebo v té situaci, tak díky tomu by tu situaci mohl projít zdravě. A nemusel by blokovat všechny ty pocity, které tam byly zablokované. No a když tak nějak asi už možná víte, co by tenkrát potřebovalo, dejme tomu, že potřebuje třeba lásku nebo pochopení, tak si nadechněte tady tu kvalitu, to pochopení, lásku nebo přijetí do sebe. Nechte ho opravdu to mladší já nadechnout. Krásně zvědomit, jako kdyby všechny buňky mohly nadechnout tady tu kvalitu teď. A můžete si v duchu nebo u vás doma nahlas říct, já jsem láska. Nebo to, co to dítě potřebovalo. Já jsem pochopení. Já jsem bezpečí. Řekněte si to takto třikrát. Tím to ještě víc zabudujete. A dovolte si cítit tady tu kvalitu ve svém těle, v tom těle vašeho mladšího já.
A pak ho můžete obejmout a můžete ho takzvaně nechat splynout s tím vaším dospělým já. To znamená, jako kdyby se prolnulo to mladší já s tím vaším dospělým. Kdybyste ho mohli vložit do vašeho srdce nebo prostě nějakým způsobem ho integrovat do toho dospělého já. A vnímejte, že v sobě máte tu novou kvalitu, tu novou potřebu, která se vám tenkrát nedostávalo, kterou už teďka máte. Od teď z ní můžete čerpat. No a v tuhle chvíli já poprosím Simču, aby ještě nás provedla takovou integrací, kdy ještě více zabudujeme vlastně tu novou informaci do těla. Takže ještě jednou otevřeme všechny buňky a dokonce buňky, a které jsou na povrchu našeho těla, plně všechny buňky. Když si okolo sebe představíme ještě takovou zlatou sféru, tak i tam si představíme, že okolo nás vibruje ta nová energie toho, že já jsem láska, já jsem bezpečí, jsem v pořádku, já jsem sebehodnota. Cokoliv, co vy jste si tam doplnili. A všechno se to integruje nejen do našeho těla, ale tuto informaci předáváme celému vesmíru, že zde proběhl tento přepis, tento transkript. Takže ještě jednou nádech zhluboka nosem, výdech ústy a vnímejte pocitově tu vaši novou esenci, tu novou energii toho a té informace, jak celý vesmír a vy uvnitř vašeho těla, my všichni víme o té naší změně, že já jsem láska, já jsem bezpečí a celé moje tělo a energetický systém, všechno kolem mě vibruje touto energií, že cítíme, jaká je to síla, která proniká ven z mého středu. Cítím úplně se pevně ve svých kořenech. Ta pevná síla mě drží. Jsem jako strom, který nejde žádným způsobem vůbec vyvrátit, ani vychřicí. Výborně. Ještě jeden nádech. Nádech nosem, výdech ústy. A ještě více, ještě pevněji se ukotvujeme v té nové esenci. Ještě víc vnímáme, že nikdo další nemůže zvrátit tu naši novou změnu. Dokonce jsme v tom i vyrostli, narostli, zaujímáme více prostoru. Tak, výborně. A ještě jednou nádech a výdech. Teď vnímáme ještě silněji tu naši novou esenci. A jak celé naše tělo, celý náš střed těla, celý náš energetický systém vibruje na maximum tuto novou informaci. Můžeme si představit všechny naše známé, všechny naše blízké, jak oni již ví a reagují na tu naši změnu a jak ji vítají. Jak i celý a jak i oni se mění a celý náš svět se mění. Tento pocit fixujeme v našem těle.
vnímáme, jak naše srdce září a zároveň je ukotveno a my nikde nelítáme. A je pro nás v pořádku vše to, co žijeme. Takže ještě jednou nádech a výdech. Tak. A okolo té naší energetické nádherné zlaté sféry uděláme fialové světlo. A až budeme připraveni, můžeme otevřít oči. Děkujeme. To bylo moc krásné. Je ještě něco na závěr, co byste chtěli vzpomenout, co ještě nezaznělo? Mě napadlo ještě zmínit, naše kolegyně v současnosti čerstvě založila Institut pro vysokou citlivost. Tak pokud byste chtěli vědět opravdu jako vědecké poznatky a chtěli se rozvíjet víc o vysoce citlivých lidech a vysoké citlivosti, tak můžete jít na stránky tohoto institutu. Je to www.institut.pro/vysokou-citlivost.cz. Takže určitě, když si zadáte Institut pro vysokou citlivost, tak se vám to tam taky objeví. Jinak moc děkujeme, Káťo, že jsi nám dala tu možnost, aby jsme ten rozhovor uskutečnili. Já taky moc děkuju, jsem opravdu velmi vděčná. A jsem velmi ráda, že mohu být vlastně v této době, kdy je vysoká citlivost a vysoká empatie začíná být přijímána. Že toho mohu být součástí. A že byste tak trpělivě naslouchali. Děkujeme. A já vám děkujem, že bylo možné toto zprostředkovat a inspirovat tak ostatních.